jsem Patrick Games a vítejte u videa uvítacího videa a je to video, to nahrávám v Minecraftu vítací a teďka je se na mém serveru a bude pozvánku, no a to je takhle. Vlastně tento nahrávám kvůli tomuhle, že jsem si založil tenhle kanál, a který se jmenuje teďka jmenuje Patrick Games a si je to tohle uvítací vlastně video. No a vlastně pokud dáme u tohohle videa jeden like, což myslím, že dodá, no tak bude vlastně budu natáčet videa a bude pozvánka jakoby na ten náš server. Tak 2 lajky tam, když tam budou, tak tak prostě to bude pozvánka na server a budu natáčet videa. Tak, takže doufám, že jste nějak pochopili, doufám, že jo. A taky jak víte, můžu krásného skina Herobrina. Tak jo, takže čau. A loučí se s váma Patrick Games.